Koukněte na to. Já bych tomu nevěřil, kdybych to neviděl na vlastní oči. Tady ta švestka nebo bluma, nebo co to je, tak byla napadená. Takovýhle list, co tady je, tak to byl nejméně napadený list, co tady byl. Nelžu, tady byly stovky takovejhle mšicových listů. Fakt neskutečný množství. Nebylo to postříkaný, nebylo to udržovaný. Jak si příroda poradila. To je neskutečný. Vidíte to? Tohle jsou predátoři na mšice. Opravdu na každém listě je nějaký lovec, jo, který loví mšice. Je jich tady fakt neskutečně. Je to slunečko sedmitečné v larvě. Helejte. Fakt jich tady jsou stovky a skoro všechny ty mšice sežrali. To je mazec prostě. Hele, fakt kdybych to neviděl, tak tomu nevěřím. Ne, že by ten stromeček, jako ten stromeček dostal strašný kotel, jo. Koukněte se na něj, je to chudák. Chudák. Přišel minimálně o 30% listů. Ale jak je obsypaný, kolik má na sobě plodů. Stačilo se o to trošku starat. A ten stromeček by se odvděčil. I když není prostřihaný, nic moc prostě. Ale odvděčil by se úrodou 10-15 kilo. Takovýhle, já nevím, to je tak 15 letý stromeček. Škoda, no. A tady máme další příklad. Špatně pochopený prostě mechaniky jahod plus nějaká takzvaně babkovská rada. Tady zřejmě někdo slyšel, že piliny odpuzují plžáky. Takže, hele, když už se to dělá, tak se to má dělat pořádně. Co pak by tohle mělo, i kdyby to fungovalo, mělo by tohle nějaký efekt? Nemělo určitě, jo? Takže to chce, jo, tady zase se slyšelo, že mulč nebo tráva, že pomáhá. Jo, tak se to udělá ale na 20 cm2. Všechny tyhle věci, když se to dělá, tak se to musí dělat ve velkým, pořádně a s nasazením života. Jo. Koukněte se teď na ty jahody. Ty jahodníky. Tohle by mohly být tak krásné jahody, ale proč to vypadají takhle, jak vypadají? Nemají výživu. Jo, prostě my si zasadíme krásné jahody. Koukněte se, jak je to opřípaný, jak ta jahoda prostě bojuje. Ale ona nedostane ani tu hloupou výživu, aby to mohla vůbec vyživit, aby jsme si ty jahody mohli sebrat. Tohle je prostě neskutečný. Jo, takže prostě, když se pěstuje, tak se prostě se musí pěstovat s rozumem. Tohle je... Úplně mě tady bolí srdce, hele. Churáky, chudáci jako kytičky. U téhle třešničky to samý, prostě taková pěkná třešeň. Pěkný velký třešně. Stačilo to dvakrát postříkat. Jo, jednou proti spále, dvakrát proti mšicím. Ten strom by se odvděčil krásnýma plodama, nečervivejma, ale prostě koukněte se, no, to je jako, není se prostě čemu divit. Ten strom dostává prostě kotel. Jo, hele, a zase, už jsou tady sliníčka sedmiteční, kolik tady je? Jo, vidíte to? Jak prostě přilítnou a sklidí to, ale furt ten strom už dostal kotel. Koukejte se, jak pěkný třešně, jo? Tohle je plesnivý samozřejmě. No. Takový pěkný třešně. Co by se to některý lidi dali? No, no. Ale hlavně, že jo, mám na zahradě. Abych tady nehejtil jenom cizí neštěstí, tak tady jsme u mojí broskvičky. Broskvičky, kterou porazím prostě. Hele, je to prostě tak, že v některých lokalitách určitý odrůdy prostě nemají co dělat. Je to tak, potvrdil jsem si to, stálo mi to 10 let života, nevím, možná 15. Měl jsem tady dvě broskvičky, tuhle broskvičku jsem proti kadařavosti, prosím vás. Oni si říkáte, jsem ji neříkal, říkal jsem ji třikrát. Třikrát. Dokonce jeden termín úplně navíc zbytečně a stejně ta kadeřavost
prostě přišla a ten stromeček je chudák. Půjde dolů, prostě mě tady překáží, když nemá, nedává užitek, prostě pokusím ji. Počkáme, jestli ty broske budou trošku k jídlu. A pak ji posekám. A můžeme tady drandit sekačkou zase o něco víc. Je to, je opravdu, je to o tom. A hele, řeknete si, dobře, sežili to, zvrtal si to. Klidně jako. Ale tuhle stejnou odrůdu má soused jinde. A říkal mi úplně to samý. Stříkal jsem to třikrát, má to obsypaný, jakože já tady mám nějaký broskvičky, tak on jich tam má desetkrát tolik, ale nemá tam skoro žádný list, prostě všechno, všechno kadeřavost. To je špatně, no. Prostě to chce jenom odrůdu, no. Která bude rezistentní na kadeřavost, jinak to prostě nevidím, no. Takže tak.